Namáhavá byla ta cesta a ne bez rizika. Jako poutníci šli jsme několik dní pěšky. Ale věděli jsme s Bohem na naší straně, že se tato dlouhá cesta vyplatí. Následovali jsme hluk kopce, také nám se otevřely Krušné hory. Stále více lidí se stěhuje na konci 12. století do této oblasti. Díky objevu bohatých ložisek stříbra v oblasti Freibergu mohou doufat ve štěstí a prosperitu. Tato naděje jim dává sílu pronikat do stále větších hloubek, vytěžit aspoň malé množství stříbra. Těžba rovněž prospívá dalším obchodům. Kovárny nyní ožily a vládne v nich ruch. Na mnoha místech vznikly lisovny a tavírny. Jsou vyvíjeny nové stroje a technologické postupy za účelem usnadnění práce. Mimo práce podzemí věnují se všichni lidé řemeslům, která proslavila Krušnohoří po celém světě. Sledujte i vy tuto 800 let trvající tradici hornictví a hutnictví, která dodnes utváří a charakterizuje krajinu, umění a kulturu. Ze západního Saska přes Krušnohoří v Čechách až do zemského hlavního města Drážďany. Objevte i vy tuto stříbrnou stezku. Ať už v hlubinách tunelů nebo v nádherných pokladech regionu. Objevte mnoho zajímavostí, historických památek a cenných uměleckých pokladů, které běží jako stříbrná nit přes Krušné hory. Staňte se svědky příběhu, který je jedinečný. Ponořte se do dávné minulosti a objevujte to nové. Nechte se okouzlit tradičními městy. Místy, kde ještě dnes přežili a zachovaly se staré zvyky. Zrovna tak zde naleznete klid a pohodu. Nedotčenou přírodu a kulinářská pokušení. Vydejte se na jedinečnou objevnou cestu přes Krušné hory. Podél tradiční saskočeské stříbrné stezky.